A bylo jaro. Všecko kvetlo. Ale kmotřička již o tom nevěděla. Když jí přišli Brouček a Beruška poprvé navštívit, byla bez sebe. Jen se ještě jednou na ně podívala, aby se rozloučila, a bylo po ní. To zase plakali. A teď jsme sami, naříkala Beruška. A tam v té zahradě u toho pěkného domu, když tam jednou Brouček přiletěl, procházel se krásný voják, červený kabátek se zlatým límcem a krásný palaš po boku, a prováděl tu velkou silnou paní s kaštanovými kadeřemi. Však už jí hodně zbělely. A za nimi zas takový krásný voják prováděl Elinku a něco si povídali. Ale Brouček o ně nedbal a skoro si jich ani nevšímal. A svítil a svítil. Doma však býval často mrzutý. Když ten Brouček z Roždí měl už malého Broučka a ten jim běhal naproti a tatínku, tatínku, a Broučkovi to bylo líto. Druhý den se stavil u Janinky. Poslouchej, Broučku, já jsem tohle byla u Berušky a ona byla celá uplakaná. Já jsem se jí ptala, co jí je, ale ona že nic. Ale já vím, Broučku, jaké ty si děláš starosti. O lidi se nestarej. Co pak si tě objednali? Ne, pán Bůh si tě objednal. A kdyby chtěl, dovedl by si vás rozmnožiti v tisíce tisíců. Tak Brouček letěl, o nic se nestaral a svítil a svítil. A když letěli ráno domů a když už byli za potokem a už ve stráni u samého jalovce, tu slyší... Tatínku, tatínku. A takový roztomilý, malounký Brouček batolil se mu naproti. Tatínku, tatínku, co pak mě neznáte? Vždyť já jsem váš Broučínek a už na vás čekám. A Janinka na vás také čekala, ale když jste tak dlouho nešel, tak šla domů. A vidíte, tatínku, tu starou kolíbku mi dáte pěkně obarvit. Tatínek byl všecek vyjevený a Beruška stála u chaloupky ve dveřích a tolik se smála. I ty, můj Broučínku, i ty, můj Blousínku. A hned si tatínek sedl, vzal Broučínka na kolena a počal si ho prohlížet. A on vám měl oči jako tatínek a nosíček také jako tatínek a všecko na vlas jako tatínek. A tolik toho napovídal. Ach, to byla radost. A měli se všichni rádi. A dlouho to netrvalo, když tatínek letěl jednou domů a když byl za potokem a už ve stráni, tu mu přiběhl Broučínek naproti. Tatínku, tatínku, máme malinkého Broučínka, vidíte? On vám jde naproti. A Broučínek mu šel naproti a tatínek ho už měl v rukou a zdvihl ho do povětří a tolik se smál. A dlouho netrvalo, když tatínek letěl jednou zase domů, tomu běžel Broučínek i Broučinínek naproti. Tatínku, tatínku, my máme Berušku, takovou hezonku. A ta Beruška šla tatínkovi naproti. Tatínku, jak mě budete říkat? Tatínek byl všecek vyjevený a Beruška stála u chaloupky ve dveřích a srdce jí plesalo. I ty máš zlatá Beruško, i ty mám Beruško. Vždyť ty máš očka jako Janinka a nosíček jako Janinka a všecko na vlas jako Janinka. No to ti musíme říkat, Janinka. A dlouho to netrvalo a měli zas maloučkého Broučka a zas to dlouho netrvalo a měli malounkou Berušku. A tatínek měl radost a mamince srdce plesalo. Ale tatínek počínal mít už starost, že ani neví, jak jim bude říkat.
A dlouho to netrvalo a měli Broučíčka a měli Janouška a měli Janinka, Svatojánka a Berušku. 10 jich měli, 7 Broučků a 3 Berušky. Ale Beruška byla na jednu nožku chromá. Ani nemohla na ní stoupnout. Běhala však přece dost a když nemohla, vzali jí Broučci na ramena a pěkně ji nosili. A měli se rádi. Tatínek svítil a maminka hospodařila. A všech 10 Broučků běhávalo pěkně pohromadě. A když si tak jednou vyběhli, bylo to hned po snídani, a už byli tam na konci stráně nedaleko potoka, tu viděli takového hezonkého malého Broučka. Celinký červený se 7 černými puntíky a ta krásná očka jako oheň. Seděl na kapradí a díval se na Broučky. A Broučci se zastavili a dívali se na něho. Však já se vás nebojím, začal ten Brouček. Vidíte, vy jste Svatojánci. Tatínek povídal, že jste hodní. Já jsem Verunek, tam ze Šípku. Já jsem vyprovázel tatínka a teď si odpočívám. Ještě máme Verunečku a je doma u maminky. Pojďte se na ní podívat. A Broučci, že půjdou, a šli. Verunka stála pod Šípkem a dívala se. Maminko, podívejte se, to je Svatojánku. Oni se jdou k nám podívat. Kde pak je Verunečka? A Verunečka přiběhla a ta se divila, když ono jich bylo 10. Verunka šla od Broučka k Broučkovi, každého pohladila a když přišla k Broučínkovi, povídala: ty máš očka jako tatínek, viď, Broučínku? A jestli pak byste, Broučci, také něco chtěli? Verunečko, skoč do komory a přines ten věnec, visí na bidélku. A Verunečka skočila, Broučci se postavili do řady a maminka je podělovala. To bylo dobré. A jestli pak pěkně posloucháte, to musíte. Já vašeho tatínka vidívám a on krásně poslouchá. A Broučci jedli a pojedli a že zase půjdou. Tak jděte a pěkně doma pozdravujte. A Broučci šli. To bylo doma povídání. Tatínku, my jsme byli u Verunků v Šípku, tam daleko, daleko. Oni vás pozdravují a něco nám dali. Takové to bylo dobré. Med? Ne. Jahody? Ne. Třešně? Ne. Jak to vypadalo? Takové to bylo zmáčknuté. Byl to věnec. Tak to byly fíky. Fíky, fíky. Ano, tatínku, fíky to byly. Fíky. A Broučci byli rádi a maminka byla také ráda a tatínek byl také rád. A Broučci, jestli pak jste pěkně poděkovali, ptala se Janinka. Poděkovali? Ó, my jsme zapomněli. To nebylo hezké. Já vám dám kousek medu, zanesete jej Verunce a Verunkovi a pěkně poděkujete a že všichni pozdravujeme. Tak to tam Broučci zanesli a pěkně to vyřídili. A byl zase podzim. Světla ubývalo a zimy přibývalo a tak tatínek, že už nikam nepoletí. Jenomže se všichni sejdou u Janinky. A sešli se. Všech 10 Broučků i s tatínkem a s maminkou a ti zroždí také všichni. To jich bylo. No, Broučci, kdy pak vy poletíte? Ptala se Janinka. Už brzy, vidíte, tatínku. I snad dálí pán Bůh o příštím Janě. Tak dobře, slibovala Janinka. Dálí se mě toho pán Bůh dočkat, já vás vyprovodím. Jen se ještě pomodlili. Pod večer tvá čelátka, co k slepici kuřátka. K ochraně tvé hledíme, laskavý Hospodine. A už leželi a spali a spali a spali. Dobře se jim to spalo. Bylo jaro
A broučci už neměli stání. Brouček a broučánek, broučinínek a broučíček, Janoušek, Janínek a Svatojánek. Slunko se teprv klonilo k západu a už byli před chaloupkou. Vznášeli se do povětří, jeden výš a druhý níž. A když viděli tam od háječku Janinku přicházet, letěli jí naproti a skoro ji nesli. Však jsem ráda, že vás mohu, milí broučci, ještě vyprovodit. A pak už také půjdu. Berušky už měly zatím snídaní hotovou. Čokoládu a k ní takové mňam, mňam smažené věnečky. Pomodlili se, nasnídali se a že ve jménu páně poletí. Broučci se již vznášeli do povětří, ale tatínek, že jim chce ještě něco připomenout. Milí broučci, tak vy dnes poletíte a budete lidem svítit. Dobře. Když jsem já takhle ponejprv letěl, napomínal mne tatínek a kmotříček, abych pěkně poslouchal. Sic, že zle pochodím. A já jsem přece neposlouchal. Jednou jsem div o život nepřišel a podruhé jsem si myslel, že pozbudu rozum. A proto vám přeji, milí broučci, abych vám byl výstrahou a aby vás sám pán Bůh naučil poslouchat. Tatínek byl moc pohnutý. Janinka slzela, maminka plakala a berušky se dali taky do pláče. A broučci letěli, ale jen nizoučko a pomalinku, aby mohla Janinka a maminka a beruška a berunka a malá Janinka stačit. Tam na vrchu za potokem se rozloučili. Dnes poletíme nejdříve tam oknem do toho velkého domu. A letěli. To okno nad dveřmi bylo otevřeno. Vletěli tam, sedli si dole na rámec a dívali se. Od stropu dolů visely tři velikánské svícny a krásně svítily. Dole na zemi byly lavice už plné lidí. Každý měl před sebou dvě knihy a jednu si hned otevřel. Tu jeden vystoupil na takové lešeníčko, takový mladonký pán s jasnými hedvábnými vlásky. Tatínek nechtěl ani očím věřit. Je to on? Není to on? A byl to on, ten bělohlavý Pavlíček. Ach, to měl tatínek radost. A všichni zpívali. A jak krásně. Pak se Pavlíček modlil, že jsou nestateční lidičkové a že byli neposlušní a nemilosrdní, aby jim to pán Bůh pro milého syna svého odpustil a svým duchem, aby je posvětil. A když si všichni sedli a dávali pěkně pozor, on jim začal vypravovat, jaký býval rozpustilý a nemilosrdný chlapec. Jednou na večer, když si takhle v zahradě hráli, že viděl letět svatojánského broučka, hned strhl z hlavy klobouk a ze vší síly jim po milém broučkovi praštil. A že si z toho pranic nedělal. V noci pak měl sen. Zdálo se mu, že už bylo ráno a že ho maminka přišla budit. Jeho klobouček držela v ruce. Podívej se, Pavlíčku. Pavlíčku, podívej se, co pak to je tadyhle na tvém kloboučku. A když se podíval, bylo to broučkovo křidélko. Pán Bůh ho stvořil, aby nám v noci pěkně svítil. A jen si považ, ty jsi ho zabil. To by ti mělo projít. Blahoslavení jsou milosrdní, neboť oni milosrdenství dojdou. Ty jsi byl nemilosrdný, ty jsi broučka zabil. A proto nedojdeš milosrdenství. On se dal do pláče. Ale maminka ho nechala a šla od něho pryč. A plakal a plakal, až se probudil. Tu však viděl, že je ještě noc a že to byl sen. Ale ráno hned se šel podívat na klobouček.
Prosidélko tam opravdu leželo. O, to, že mu toho bylo líto. A tak, aby si všichni tu svou nemilosrdnost připomenuli a pokořili se. A nikoho neodsuzovali a nikoho nezatracovali. Ale když Pán Bůh jim pro milého syna svého všechny hříchy odpouští, aby jemu kvůli byli ke všem a ke každému také milosrdní. A když to tatínek poslouchal, dal se do pláče. A tam v první lavici seděla velká silná paní, trošku již přisehnutá, a ty kaštanové kadeře jí již docela zbělely. A vedle ní seděla Elinka a obě také slzely. A bylo ámen a modlili se a zpívali. A když zpívali, Pavlíček se podíval na to okno nad dveřmi a tam dole na rámci sedělo 8 broučků. 7 mladých a ten 8. brouček. A Pavlíček byl rád. A broučci letěli domů. Maminka a Janinka a Beruška a Berunka a malá Janinka už na ně čekali. Vítáme vás, jak jste se měli. I dobře jsme se měli, ale maminko, to máme hlad. No tak pojďte k večeři. A pomodlili se a navečeřili se. A když čekali, že jim budou broučci vypravovat, oni na to... Ale maminko, to se nám chce spát. A tak, aby si šli lehnout. A sotva, že ulehli, už spali. A když sluníčko začalo zapadat, už zas byli broučci na nohou. A letěli a svítili a svítili. Když pak jednou po snídani právě chtěli zas letět, vzkázala jim Janinka, aby se k ní všichni přišli podívat. A tak se šli hned všichni podívat k Janince. Milí broučci a berušky, to jste hodní, že jste přišli. Pán Bůh mě dnes zjevil, že se ráno z toho světa odeberu. A já bych se ráda s vámi rozžehnala. Jen se mějte rádi. A kdyby ty se, milá Beruško, s tou chromou nožičkou nevdala, tady má chloupka bude tvá. Teď mi ještě každý podejte ruku. Tu se broučci dali do náramného pláče. Broučci, co pak chcete, abych já byla neposlušná? Pán Bůh mě všechny hříchy odpustil a když si mě chce nyní vzít, měla bych já nechtít. A když byla každého políbila, položila se na znak a pokojně ležela. Všecka sváteční. A nezeslábly oči její, aniž síla odešla od ní. Tak oči zavřela a víckrát neotevřela. Ach, ti broučci, ti už Janinku neměli, ti se naplakali. Pak vykopali před okny v mechu hrobeček, zaplakali, Janinku do něho pěkně uložili a třetí den tam kvetla chudobička. Bílá jako mléko, s kraječkem jako krev červeným. Tože Janinka zůstala pannou. A byl podzim, světla ubývalo a zimy přibývalo. A tak broučci, že už nikam nepoletí. Jenom ještě pozvali všecky ty broučky z roždí. A oni přišli a sedli si kolem kamen a jedli a pili a povídali si. A ten starý brouček z roždí prorokoval, že bude zlá zima, že to pozoroval na mravencích. A oni, že mají jaksi málo dříví. I my ho máme hromadu, povídala maminka. My bychom vám ho mohli trochu dát. A tatínek, že ano. A broučci všichni, že ano, a tak se pomodlili a rozloučili. A že se právě ještě udělal pěkný den, nosili broučci tam pod dub dříví.
Hodně jim ho zanesli. Pak si už všecko snesli a urovnali, všecko uvnitř mechem ucpali a už to měli. Ještě se pomodlili. Podvečer tvá čelátka, co k slepici kuřátka, k ochraně tvé hledíme, laskavý hospodine. Pac a pusu a už leželi a spali a spali a spali. A byla zima. Ach, to byla zlá zima. Potoky zamrzly až na dno, ptáci padali z povětří, mrzlo, až se jiskřilo. Ach, ti broučci pod jalovcem, jestli oni to vydrží. A bylo jaro. Všecko, všecko kvetlo, ale pravšecko. A tam pod jalovcem kvetlo 12 chodoviček. 9 bělounkých jako mléko a 3 s krajíčkem jako krev červená. Však